Čau lidi! Já nevím, jestli nás někdo tady bude sledovat, zatím tady nikdo není. A jsou 4 hodiny a my tu máme 1200 odběratelů na to. A já jsem si říkala, že bychom vám udělali takové jako živé vysílání od koní. Tady máte Onyho. Jste úžasní. Ahoj, ahoj, ahoj holky, ahoj, tady máte koně. Tady je to živě, jsme u koní, chápete to? Živě vysíláme od koní. Marti, pojď za mnou. Tady je Marta. My jsme teďka dotočili jarní ask, na který se můžete... A už jsme rozbili ani unboxing, by tam tyhle brýle, ale už nosím. A už je nosí prostě. Takže my jsme fakt teďka u koní. Lili, skočíš pro Lilu? Lili! Ještě Lili. A já jdu teda za klukama, abyste je viděli. Takže z momentík. A... já vám ukážu Dafínka. A vlastně jak to... Ahoj, ahoj holky! Tady máte Dafa, on mi zdrhá. Takže Dafin asi ne, tak já si jdu za svým Zeusem. Teď mi zrovna dívám na vaše video a přijde mi na mobil, že jste začali streamovat. Ale přišlo mi to takový dobrý, jako už mi to přišlo dobrý za těch 1000. Pojď, tady máte Zeusina. A on se pase, takže se mě nemá moc rád. Marti, ukážeš? Lila? Co ti je? Já nevím, mě nic není. Já jenom asi nemám ráda zrovna živý přenosy, nebo já nevím. Takže my jsme vážně u koní. Jo, jo, pan Zeus, to je štramák. Jeli. Jo, Líla je sladká s Marťou. Ne, běž si ukázat Onoša. Tak chytni Lilu. Tak a já vám ukázat Onouška. Jo, Lilinka je sladká. Jinak tady je Dafon. Jo, on je dneska protivný jako vždycky. Tak tady je Onvi. Levu. Zlato moje, ale já hojka ruším při jídle a... ano. My jo. Tak. A Dafík má dneska nějakou strašně dobrou náladu. Furt zdrhá, že? Jsme tak. Ani nechtěli na, na to, na stream. Ahoj. Ahoj, holky. To by fakt je to selfie teď. Chtělo, já ji mám doma, ale mě, jako mě už to napadlo dřív, že bychom mohli natočit jako přímý vstup od koní, ale nějak jsem to neřešila zatím. Tak lidi, pište něco. Mají ubývají data. Kde je Mája? Jste super, děkujem. Tady je Dafík. Asi ho vidíte, nebo jenom to jeho prdel. Tady je Oný papa. Tady je Lilinka. Jak se máme? Máme se docela dobře. Natočili jsme dneska 2 videa, po dlouhý době něco. Kdy jste se poznali? Jako... Co je? Pojď za tebou. Tak máme mobil. Tak já mám mobil. Hele, to bude v tom jarním asku. Já vám tady natočím. No, už napište otázky, už je to vydaný. Jinak už jsme to vydali a myslím, že se nám to bude líbit. Docela se to povedlo. Schválně si to někdo pochopí, protože je to vážně něco. Ahoj, Klárka 240, Anet 9876, ahoj. Kolik má Lilinka? Lilinka má roka půl. Co budeme dělat? Hele, teďka nic, hazeli jsme hnoje chvílu a Marta pak musí dom, takže pak půjdeme dom. Se jenom sednu v ohradě na Onyho. Jo, Marta si sedne v ohradě na Onyho a pak půjdeme dom. Lila už je taky unavená. Dneska je nějaký divný počasí, asi bude pršet, koukejte. To je nic moc. Jste boží, díky. Tak co, jdeš na Onyho? Jo. Tak kdy, počkej. Lila, nejde tomu. Lili, nechoď Dafinovi. Dej mi ho do náruče. Up. Ty jo,
nevýhoda live streamu, že musíte streamovat, i když máte s sebou. Tady si mám pitičko, na? To se nemohl stopovat, on je třeba o 2 metry blíž. Kouko má Zeus, on je Adav, Zeus, on je mají, Zeus má 6, bude mít v květnu, on je má, kolik má on je, 9? Teďka a, 9, no? 9 a Dav má 13. V kolika ti jsi poprvé sedla na koně? U koně je docela dobře teplo, překvapivě. Marťa se šplhá. Už jsi nahoře. Jo. Kolik je Lili je rok a půl? O. Streamuje ze hřbetu svýho koně. Tak Lilince je rok a půl. O, video bude dneska. Předpokládám, že mají. Jo. Lila je riding horse, jako ona miluje koně, ona by furt seděla na koně a jezdila. Tak to už je mladej, no. Je mladý, je to naše nyní. Tak. Pochválit, ano. Jsme nejlepší, děkujem. Dívej, co dělá Lila, vrak se vyšel. Já nemám Lili, mohla připlatit. Ne, horče nechám, ať mi spadne slavo. Nemyslí to. Kolika jsi seděla poprvé na koni? Já? No. Já už asi ve 2 letech určitě, já brzo. No, to já taky. Na poníkovi někdy, na těch poutích, no. No, na těch poutích určitě. Protože já koně miluji už od malička, já prý od roku říkám, že chci koně. Jo, ale pěkně se potí, chudák. Ahoj, kolko má Martě, nic bez urážky. Mně je 14. Já jsem mazlí s onem. Dej to níž. Ona se tak jako mazlí. Tuli. Ukaž, jak se tuli s onem. Tuli. Mám to jenom k ní upadne ruka už. Takže zase jiný pohled. Jsem ráda, že vás můžeme sledovat, to jsme rádi taky. Jak dlouho jezdíte? Dlouho. Lila chvilku. Je roztomila, to jo, to bude to náš malý skřítek. A to jo, máte vidět, jak svačí na tom Onoušovi. Jo. Ale máte jo vidět, jak fakt svačí, jako on, to je drsný, ona normálně takhle sedí na onem a svačí. Jako, no stres. Na. Pěkně ahoj. Dar. Mám strašně dobrý boty ke koním. Jo, Martě, mám strašně dobré boty ke koním. Co tady vyhlížíš? Kačku máme pozdravit. Tady ona už. Tady Marťa s Lílou. Hele, jo, jestli si plánujeme koupit koně, tak to poznáte v tom videu, co vyjde dneska v Asku. Tam máme ještě foťák a stativ. Z jaké stáje Dav, nevím. My jsme ho prostě tak nějak jako dostali, tam někde je uličník tam. Sluší to Marti s ním, jo, ale Lilince to sluší víc na každém koni. To je i na Zeusovi. Ona k vám jede v neděli nějaká kačka. Nevím, jestli k nám jede nějaká kačka. Nejede, ne? Nikdo nic nepsal. Nikdo nic nepsal, o ničem nevíme. My jsme tady ani dneska pořádně neměli být, protože Marti ani nemohla, ale nakonec chvilku, že jo. Máte taky koně jednoho, jako je Dav a jedno hříbě je. Už si, jo, jela, už ji klusala v pohodě. Ani na onem. Už ani na onem klusala, jo, bavilo ji to, takže ona je taková šťastná. Děčná za každýho koníka. Neříká, hele, o žádný kačce nevím, nic mi nepsala, nikdo nic, já nic nevím teda. Jestli Martin se něco psali, tak já, mě ne. To nemáš e-mailu? E-mailu nic nemám. Nevím, tak já se ještě mrtvou. Ale i když já jsem teďka byla dlouho neaktivní, tak 3 dny asi, nějaká krize. Jarní. Tady jsou. Ty jo, jak sedíš pravou, ty záda už jen dokonce se na tobě dá sedět bez sedla. To je důležitý, Marti, jo? Jo, to jo. Hlavně, až Lila nespadne. Ty jenom tím. Jo, z Lilinky bude skvělý jezdec. Ještě jednou prosím, mě to
vypadlo, v jaké stadě je Dafa, nevím, Dafa jsme tak nějak jako dostali, nevím vůbec kde byl, prej tobě přes FB, tyjo, tak to fakt nevím, to bych ti kecala, mě teda jako píše dost lidí i na můj soukromý Facebook, ale nějak to moc nepozoruju, nebo neměla jsem teďka čas se podívat na to, kdo mi tam všechno píše, takže se omlouvám. Třeba chtěla být fakt jenom důležitá, nevím, jako neviděla jsem tam nic. Tyjo, 31 lidí, to je slušný, ne? Na to, že jsou 4 hodiny. Takže zdravíme všechny naše fanoušky! Marťa z Hřbetovonyho. Lila. Dobrý. Bažan. Dobrý, on už se jenom lekl. Dobrý bažan, ty jenom, ty jsi trdlo. Jo, dobrý to je, takže jste tady měli i to. No, Lila. Ty jsi trdlo. Jo, on je takový trdloušek. Trdlo. Moje. Hele, bažan tam byl jenom, no. Bažantík, nebo jenom. Ty to znáš. No. Bože, mě s tebe jedne. No, mě z něho taky jedne, jestli mi něco udělá dítěti, tak ho zastřelím. 26 lidí, tyjo. To jsem si teda myslela, že vás to natchne víc, teda jako livestream od koní přímo. Pojď domů, pojď si zjít Lílu. Jo. Marťas, Aniha si skočila hezky ladně. No, máme strach z toho Dafina, jako. A jak se jinak máte vy, pište zprávy, pište. Mě to zajímá. Že, Marti? Jo. To je jako normálně to, z toho nikdo nic nepíše. Ale píše! Jaký vysoký ony? Zeus má asi 165, ony má... 170 cca. Tady teda fučí, takže se omlouvám. Mám vás ráda, děkujeme. A fučí tady, to je strašný, jako tady je to jak nevětrné horce. A Dafin se před náma schovává. Zeus, ano. Co Zeus, ty? A už se mi vybíjí baterka lidí. Protože už to brzo skončíme, bohužel. Vybíjí se mi baterka. Takže já se s váma nějaké rady, hele, všechno uvidíte. Ony má pěkné... Ocas. Jo, to on má. Jo, Marťa pletla. Marťa pletla. Hele, já jsem teďka Anglii. Chci to posunout? Ne, ono to tam skáče. Zeus je moc pěkný, Daf i oni, děkujem. Jo, to věřím, my se máme dobře, protože my jsme tady každý den. Teda aspoň já. Soutěž bude další. Ale až za 5000 odběratelů, takže tam udělám nějakou soutěž o něco. Ako se jezdí western? Jo, jezdí se dobře western, ale teďka přes to léto já mám radši tu Anglii. Hodně stály. Hodně. Hlavně hodně stojí, jako ono není jenom ta pořizovací cena, ale i to, že prostě furt se něco musí kupovat a furt se něco řeší. Jsem ještě seděla ve strany. Hele, sedí se tam dobře, pohodlně, je to lepší teda na štreky, takže ve strany já vždycky vytáhnu na štreky. Když jedem. Je Líla. Nic lidi, já už musím končit, Mně už se vybíjí baterka, takže se mějte krásně a